vašeho domova? Dnes vám poradíme, jak na to. Ahoj Tondo. Ahoj Ondro. Vítám tě u nás v Areu Velkém Oseku. Děkujeme za pozvání. Co jsi dneska pro nás připravil? Jak sami můžete vidět, mám tady pro vás připraveno na ukázku několik druhů citrusů. Každému se asi vybaví běžně prodávané ovoce v marketech, jako jsou mandarinky, pomeranče a citrony. Nicméně bych rád zmínil další rostliny z rodu citrus, jako jsou grepy, limety, šedoky neboli pomela a kumkváty. Ty patří k těm komerčně prodávaným a z těch méně známých tangela, tangory, cedráty, bigarádie, australské citrusy a citrusy mrazuzdorné a okrasné. Tak to je jich opravdu požehnaně, jak já jako laik si mám vybrat tolika druhů. Důležitým rozhodnutím je to, co budeme chtít sklízet. Pokud jsme tak učinili, můžeme si vybírat dále rostliny podle jejich doby ranosti. Lze si tak vybrat z odrůd raných, středních či pozdně zrajících. Vhodné je si také rozmyslet, kde budeme tyto rostliny přezimovávat. Vlastníme-li rodinný byt, barák či vyhřívaný skleník, volíme citrusy roubované na podnoži citrumelo. Rostliny naroubované na této podnoži lze přezimovat i při vyšších bytových teplotách. Jestli však tak učiníme, musíme rostlině zajistit dostatek světla, tušnou vlhkost a nepříliš mokrý substrát, jelikož právě na tyto faktory jsou citrusy nejvíc náchylné. Nevyhovuje-li tedy rostlinám zimní stanoviště, brzy to na sobě dají znát opadem listů. Uvědomte si, že zimní období by nemělo být obdobím vegetace, ale obdobím klidu. V takovém období by měla být teplota nižší než v tom vegetačním, ideálně kolem 0 až 10 stupňů, což nám zajiští dostatečný odpočinek rostliny. Máme-li ale možnost zimovat rostliny ve zmíněných nižších teplotách, můžeme si vybrat také z odrůd tzv. Mrazuzdorných. Tyto rostliny jsou vesměs opadavé, roubované na podnož Poncillus trifoliata a snesou tak mládí pokles teplot až na minus 2 stupně, dospělosti podle charakteru kulturní části až na minus 25 stupňů Celsia. Nutností je však těmto rostlinám zapěstovat silný knírek a až poté je vysadit ven. V prvních letech je ale chraňte jehličím, listím, textilí či utou. Mám tedy vybráno. A chci sklízet bohatou úrodu, co mám pro to udělat? Pokud jsme si již rostlinu koupili a je v takovém stavu, důležité je zkontrolovat kořenový systém. Klepnutím o rok stolu sundáme květináč a vidíme, že rostlina je krásně kompaktní a tudíž i prokořenělá a je potřeba ji přesadit. K tomu budeme potřebovat větší květináč, tento byl 2-litrový, budeme tedy přesazovat od 3 do vejš do 3-litrového květináče. Důležité je, abychom přesazovali do substrátu, který je na to určený. Většinou se jmenují klasicky substráty pro citrusy a tyto substráty jsou lehké, vzdušné, lehce nasákavé a neudržují rostlinu tolik ve vlhku, takže kořeny nezahnívají. Naplníme si tedy květináč trochu substrátu. Srovnáme, rostlinu doobsypeme a později zalijeme. Takto, když máme rostlinu přesazenou. Jako však každá rostlina potřebuje zmladit či upravit tvar, i u těchto si počínáme stejně. Provádíme tak orientačně v srpnu, kdy již víme, na kterých větvích rostlina udrží plody. Větve, na kterých plody jsou, je možné sestříhat až po dozrání plodů. Během roku je také nutné sestříhat tyto terminální, jelikož příliš vyčerpávají rostlinu. Stříháme na 4 až 6 poček a rány zatíráme balzámem. Absence živin se často projevuje žloutnutím listů, chlorózou, opadem květů a plůdků, nízkou úrodností, neúplnou chutí plodu
či úplným úmrtím rostliny. Při koupi substrátu je tedy důležité se ujistit, jestli obsahuje granulovaná zásobní hnojiva či nikoli. Pokud je ve složení nenajdeme, je důležité myslet na pravidelné hnojení kapalnými hnojivy, které vidíme zde, abychom předešli absenci živin po zimních měsících a následné chloróze, kterou vidíme zde. Také je dobré vědět, že kapalná hnojiva mají rychlý účinek a rostliny je vstřebávají i hned. Tato hnojiva aplikujeme podle návodu do zálivky či rozprašovačem na rostlinu. Jestli ale o sobě víme, že nejsme schopni zajistit pravidelné přihnojování kapalnými hnojivy, žádejte granulovaná hnojiva postupným uvolňováním. Tato hnojiva mají různou délku uvolňování a jsou jednodušší na aplikaci. Právě tato hnojiva jsou obsažena v substrátech a zajišťují pravidelnou výživu celé rostliny. Mysleme ale také na ochranu našich zelených miláčků. Nejsme totiž jediní, komu se tyto rostlinky zamlouvají. Mezi největší škůdce citrusů patří puklice, šice a svělušky. Proti nim lze bojovat systémovými selektivními insekticidy nebo také biologickými přípravky z výtažku exotických rostlin. Rostliny však také mohou napadat houbové choroby, kterým lze předejít přípravky na měnaté bázi. Andro, díky moc za vyčerpávající informace o citrusech a o jejich pěstování. Není za co. A vy nás sledujte dál a brzy čau. Čau.